okolí Stožce bylo za komunistů ostře hlídané hraniční pásmo a kromě místních obyvatel a pohraničníků se sem dostal málo kdo. Po úzké asfaltce vyrazíme do Nového Údolí. Jedeme po cyklotrase, protože jsme v Národním parku a mimo značené cesty pro cyklisty se tady jezdit nesmí. V Novém Údolí, přes které jezdil vlak do Německa, žilo před válkou 271 lidí. Dnes je tu jen hotel, železniční muzeum a krčma Vagón. V muzeu jsou fotografie, které dokumentují historii odbudování železnice a rozkvět obce až po vznik hraničního pásma. Na německé straně udělali ztratit cyklostezku, která vede až do Waldkirchenu. Na památku zaniklé železnice postavili nadšenci z místního spolku pošumavskou jízdní dráhu dlouhou 105 metrů. Je to nejkratší mezinárodní železnice na světě. Děkuji, čepice, píšťalku, plácač. Za 40 let bez turistů se z hospodářského lesa stal prales. Pro cyklisty tu platí spousta omezení a strážci Národního parku je nemají rádi. I když si v pořádném terénu na Šumavě nezajezdíte, najde se i tady pár pěkných cest. Například ta dnešní podél Schwarzenberského kanálu. Podle projektu knížecího lesního inženýra Josefa Rosenauera byl postaven ve 2 etapách v letech 1789 až 1882 průplav, který sloužil k dopravě palivového dříví do Vídně. Tohle je dno jedné z nádrží, ze které byl kanál napájen. To je totální invaze hub tohleto, jo, a to jsem si byla v lese jenom odskočit. Ale musíme jet, co se dá dělat. První plavba po starší části kanálu z Jelení se uskutečnila již v roce 1791. Kanál byl napájen vodou z 27 potoků, Plešného jezera a 3 umělých nádrží. Plavba dříví do Vídně skončila v roce 1892. Poté se kmeny pomocí nově vybudovaného želnavského smyku dopravovali od průplavu k železnici v Želnavě a odtud potom vlakem do Prahy a Hamburku. Kanál fungoval až tak dobře, že veškeré lesy v blízkosti byly vykáceny a muselo se sem dopravovat dříví z Vimperského polesí. Na české straně fungoval kanál až do roku 1961. Od té doby chátral. Z původní délky 52 kilometrů je v současnosti rekonstruováno 15 kilometrů ve 3 úsecích. V létě se sem můžete přijet podívat na ukázkové plavení dříví. A my, abychom se nenudili, si teď vyjedeme 4,5 kilometru do kopce, abychom navštívili Plešné jezero. V dálce vidíme Lipno a nejvýše položený hrad v Čechách, Vítkův Kámen. Tam jsme si před 2 lety užili krásnou vyhlídku. Plechý je s výškou 1378 metrů nad mořem nejvyšší horou české části Šumavy. Na jeho svahu vyhloubil ledovec Kotel s čelní morénou, která tvoří přirozenou hráz Plešného jezera. Jeho voda sloužila k napájení starší části Schwarzenberského kanálu. A teď sjedeme 4,5 kilometru a budeme pokračovat k Jelení. Nedávná vichřice způsobila ve smrkovém lese rozsáhlý polom. Po devastaci původních smíšených lesů začaly v roce 1920 Schwarzenberkové s výsadbou smrků pocházejících z Alp. Od té doby tu roste nepůvodní les, náchylný k polomům a kůrovcovým kalamitám. Jsme u horního portálu tunelu, dlouhého 397 metrů, který byl vyhlouben pod mohutnou skálou před Jelením. Tunel měl původně 419 metrů, ale když se začaly plavit delší kmeny, museli ho zkrátit. A teď navštívíme Jelení.
V Jelení na sebe navazuje stará a nová část kanálu. Tady je koryto opraveno a konají se zde slavnosti s ukázkou plavení dříví. A také je tu muzeum, jenže dnes mají zavřeno. Tak zajdeme do hospůdky. Mají tu skvělou borůvkovou bublaninu. A už nás čeká cesta zpátky. Přejedeme kopec nad Jelením a pak to bude dlouho po rovině. No a nakonec? Nakonec z kopce. Až budete po Šumavě někdy chodit pěšky, navštivte nejstarší turistickou cestu – Medvědí stezku. Ta stoupá do Jelení z údolí Vltavy mezi pískovcovými skalami s poetickými názvy jako Soutězka Lapků, Gotický portál, Kamenná kráska, Píchavka obrovská nebo Hlava telete. A proč se stezka jmenuje Medvědí? Po cestě z Jelení ke stanici Černý kříž stojí památník posledního medvěda na Šumavě, totiž medvědice. Ta po zastřelení svého partnera 10 let žila v lesích osamělá, až se rozhodli lovci její trápení ukončit. Čeká nás dlouhý sjezd oslí cestou do Stožce. Dnes bylo hezky, ale zažili jsme tu i horší počasí. Teda, to je divočina. V babím létě se vydáváme na dlouhou cestu podél kanálu a jsou 2 stupně nad nulou. Jaké jsou vaše pocity? Blbý, hezký. A co na to, maminka? Perfektní. Když nezmrznem, tak se vrátíme. A příště jizerky. Tak ahoj.